Skončil nám turnaj druhý ročník All Stars Cupu 2010. V areálu SK Slavia Praha, turnaj, který pro vás připravili spolu SK Slavia Praha, organizačně zajistili společnost All Stars Team a patronát nad tímhle turnajem převzala městská část Prahy 10. Pojďme si říct, jak ten turnaj vlastně skončil. Na 12. místě se umístil tým FK Viktoria Žižkov. Poprosím si Viktoriane, aby přišli s námi. Teď přidám pohár a krásný. Kluci, berte si ty borky takhle. Takže tým FK Viktoria Žižkov. Na 11. místě se umístil tým Dukle Praha. Hráče, aby se tady zastavili. Desáté místo obsadil tým Eintrachtu Frankfurt, ale Eintracht Frankfurt musel už odjet, takže zatleskejte. Alespoň symbolicky týmu Eintrachtu Frankfurt, který se umístil na 10. místě. A odjet musel i tým, který se umístil 9. a sice tým Evropa. Děkujeme i týmu Evropa a zatleskali jsme jejich 9. místu. Pojďme na tým, který se umístil na místě 8. FC Baník Ostrava. Takže vaši se Severní Moravy. Osmé místo FC Baník Ostrava. Tak. Sedmé místo. Na sedmém místě se umístil the seventh place FC Barcelona Espa. Congratulations to this Catalonian boys. A na šestém místě se umístil další zahraniční tým, a sice polská družina. Zatleskejte pátému místu prvního FC Brno. Na čtvrté místě se umístilo LŠK Žilina. Gratulace!
ale ne. Vladimíra Švicka, manažera české fotbalové reprezentace. Hey, Marcel.
Já děkuji panu Johnu Deppovi, který řekl ve stručnosti a to tohle poděkovat za organizaci a přípravu. Tohle to je samozřejmě vyjádřilo své potěšení tím, že hned při první startu se jeho tým stal vítězem tohle turnaje a samozřejmě doufá v to, že je jejich první a ne poslední návštěva v Praze a těší se na příští rok. Děkuji moc a těším se na vás všechny příští rok na již třetím ročníku All Stars Cupu 2011. Děkuji a jak už je program individuální. Hey, no, don't rush him, Leno.